Dobrý večer. Mohl bych dostat stůl pro jednoho, prosím. Stůl pro jednoho? Jo. Nezlobte se, nerad bych nějak obtěžoval. Ale jsem trochu nesvůj, když nejím sám. Nemohl byste mi najít nějaké klidné místo? Ale všem ano. Pojďte za mnou. Stůl pro jednoho. Host je samotář. Pán chce jíst úplně sám. Pozornost podniku, abyste spláchl své smutky, pane.